нет. Dostali to. Neprorazili jsme pancíř. Tref. Nepřátelský tank zničen. Dostali to. Trefa do černého. Nepřátelské vozidlo zničeno. Zásah a je po nich. Těžký zásah. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží.
Je po nich. Najdi nám to. Dorazili jsme ho. Trefa do černého. Dostali to. Vyřadili jsme je. Prošla přímo skrz. Je po nich. Najděte další cíl. Dostali to. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Zabili jsme ho. Tahle prošla přímo skrz. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Máme je.
do černého. Tahle prošla přímo skrz. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Nepřátelské vozidlo zničeno. Cíl. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah.